Takže výměna zadního silem bloku ramene. To je celku jednoduchý. Odšroubujeme 1, 2, 3 šrouby. Jeden tenhle šroub a 3 tyhle šrouby a vyndáme si rameno. Tak silem blok normálně jednoduše z toho vytáhneme takhle. Zapamatujeme si, jaký ten vnitřní silem blok je pozici. Činou podle toho si to zapamatujeme, že to takhle směřuje sem. Tak. Teď vám ukážu takový domácí stahovák. Tak. Dal jsem si takovýhle stahováček. 2 ořechy, využiju to rameno k tomu. Tadyhle z toho matku, podložku. Tadyhle z té strany taky podložka. A můžeme stahovat. Tak, takhle to vypadá, když to popolí se povolí. Vypadá to, že to jako nepůjde a pak to najednou křupne a vyleze to a pak už to jde v pohodě. Tak je to venku. Naleze to postupně, vždycky to leze po takových jako kousancích, ale jako není to nic, co by nešlo udělat. Tak tady máme starý a nový silem blok. Ten silem blok se většinou nezničí, ten starý, ale vymele se tato díra a pak v tom ramenu ten takhle lítá. Ten trn takhle a dělá to takový tupý nárazin, jako není to klasický jako čep, když se vymlátí. A teď tam dáme to nový. Takže teď takový stahováček na druhou stranu. Zase uprostřed je šroub, 2 podložky velký. Tady ta je důležitá, aby nebyla větší, aby byla taková přesná na to. Já jsem si ji koupil přesně podle toho silem bloku. Jo, a zase budeme jenom stahovat, dokud to tam nevleze celý. Jednoduchý, levný. Ty podložky mě vyšly asi na 30 korun. Šroub jsem měl. Tak, jde to úplně krásně. A trošku za začátku se to skříví, ale jak zašroubujete dál, tak se to srovná. No, šroubujeme, dokud to jde. Tak a takhle to vypadá, že je to zalisovaný. Dohromady to bylo tak 20 minut práce. Tak, nalisováno. Samotný silem blok stál mě asi 130 korun. A jinak to celé, tohleto stojí asi 5-6 stovek, no, tak něco jsme ušetřili. Nebylo to nic těžkého. Tak zase někdy příště.